Čau všichni, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát páče ještě docela teplo. Tak jsem se rozhodl, že to video natočím venku. Ono to bude i zajímavější než v tom poko... Já jsem tenhle úvod natočil tak trošku ve srandě, ale sranda to úplně není. Jak vidíte, ty figurky jsou strašně křehký, takže si na ně opravdu musíte dávat pozor, pokud je teda sbíráte. Právě tato Wasp patří k jedním z těch úplně nejkřehčejších. Nicméně nebojte se, protože ta figurka je moc hezká a mě za to stojí, tak já si ji objednám znovu z internetu, nebo se podívám, kde bych ji ještě stihnul sehnat. A v detailu už ji budete mít tak, jak by měla vypadat. V dnešním videu nás toho čeká celkem dost. Samozřejmě vyhlášení soutěže o dva plakáty. Já k tomu mám v mobilu stažený generátor čísel. Pak vám tady ukážu ty komentáře, ono jich není za stolik. Známe to. Každopádně je to tím, že já nejsem youtuber. Mým prvotním cílem je dělat herectví, dubbing, režii. A moderaci a teprve potom možná YouTube. Ale jak sami můžete vidět, podle počtu odběratelů, není to nic, co by mi vydělávalo. Takže tyhle videa točím opravdu jenom pro zábavu a pro těch svých, nevím, 350 lidí, kteří se na to občas podívají. Já vám za to moc děkuju. Pokud se vám i tohle video bude líbit, tak dejte like a doporučte ho třeba svým známým. Co nás čeká? Jak už jsem zmiňoval, vyhlášení soutěže o plakáty, taky se podíváme na novej komiksový komplet, který vychází. Já teda nejsem moc přes komiksy, ale hned vám vysvětlím, proč jsem do něj šel. Vzhledem k tomu, že Wasp nemůžeme úplně zhodnotit, tak zhodnotíme aspoň předchozí číslo, čili číslo 45, a to je Falcon. Jdeme na to. Wasp můžeme aspoň naskládat do krabičky. A vy už ji v detailu teď uvidíte jako tu novou. Čili pojďme si říct, že krom toho, že je strašně křehká, tak se mi hrozně líbí, jak je barevně udělaná. Žlutá, černá, jasně, ale je opravdu moc hezky propracovaná. Má tu žlutou i na rukách, když se podíváte, tak i ze spoda na botách. V obličeji je moc hezká, vlasy má udělaný opravdu do toho filmového stylu. Zkrátka je to jedna z těch lepších figurek celý týhletý kolekce. A proto v podstatě mě až tak nemrzí, že jsem do ní ty peníze musel investovat dvakrát. No a pokud teda někdo vyloženě nemáte zájem o tu rozbitou, tak ji asi zřejmě hodíme do popelnice, no. Nicméně se podíváme i na její časák. Časáky hodnotíme vždycky. Titulka se mi moc nelíbí, a to z toho důvodu, že je vlastně úplně jiná, než je ta figurka. Když se znovu podíváte na figurku, tak ona má takovýto mikádo, hnědý vlasy, tady má černý vlasy a má je střižený prostě nakrátko. Takže už kvůli tomu se mi ta obálka nic nějak moc nelíbí. To pozadí je taky takový zvláštní, nicméně vrhneme se na plakát. I ten styl toho časáku, jak je to celý takhle ve žlutý, tak je to fakt takový divně ošklivý. Jo, nevím teda, jestli teď už jsem v prostředku, jo, ale vidím, jsem v prostředku takhle, ale my jsme zvyklí, že plakát je vždycky o stránku dál, tak tohle je v prostředku. A o plakát nás tentokrát připravili. Co se mi ale líbí, a to je docela hezky udělaný, Wasp a její šatník. Báječný šatník. To slovo bych vynechal, ale jak vidíte, Wasp vystřídala řadu obleků. Další číslo, 47, je Moon Knight. O něm se říkalo, že bude svítit ve tmě. Já osobně si myslím, že k tomu asi úplně nedojde, že zase až tak promakaná tato série nebude, ale nicméně nevypadá úplně špatně. A můžu taky s jistotou říct, že bude pevnější než je Wasp, než byla Wasp. Takže na něm se jen tak něco nezlomí. Já jsem vlastně Wasp koupil už v trafice, tím, že jsem si toho nevšiml.
se zlomeným křídlem. To jsem si říkal, pohodě, to se zlepí. No a pak mi tak nějak trošičku upadla. No to je život. Nicméně Falcon je o něco pevnější. Podíváme se nejdřív na časák. Jak vidíte, titulka je tak nějak úplně o ničem. Ta se mi naprosto vůbec nelíbí, ale tak každý může mít jiný názor. Podíváme se proto na plakát, který vím, že v tomhle čísle je, protože to číslo už je poněkud starší, stihl jsem si ho prohlídnout. Plakát tam je, ale Falcon je tam taky, poněkud jinší, než jaká je figurka. A plakát je vlastně z komiksu Kapitána Ameriky. Vytvořte si názor sami, já bych si ho nepověsil. O dalším čísle se nemusíme bavit. Nicméně můžeme se bavit o figurce. Na Falcona jsem se strašně těšil, protože Falcon se díky filmům stal jednou z mých oblíbených postav. Byť většina lidí říká, že ne, a to jenom proto, že dostal štít Kapitána Ameriky. Jo, s tím možná taky nesouhlasím, víc ve videu drbeme vše o Avengers Endgame. Ale v podstatě na to, jak jsem se na něj těšil, tak mě ta figurka trošičku zklamala. Ne, že nemá úplně dopracovaný ty detaily, jo. Když si ho vezmete ze zadu, když se podíváte na ty křídla, není to úplně tak, jak bych si to představoval. Nicméně v obličeji vypadá moc hezky. A co mě štve u toho sokola, který ho má vlastně na ruce, tak co mě štve, že mezi nohama má vlastně tu výplň. Že to není vyřízlý, jako jo, bylo by to hodně křehký, ale myslím si, že by to hodně fanoušků týhletý legendární kolekce Marvel figurek potěšilo. Mě by to rozhodně potěšilo. Takhle mě to moc netěší, ale rozhodně nelituju toho, že Falcon nakonec je v mé sbírce. Teď už ho uklízím, ať mi zase nespadne. No, a teď bychom se mohli vrhnout na vyhlášení plakátů. Co mi na to? Tak jo, plakáty jsou tady připravený. Jak vidíte, jsou oba dva. Jsou nepoškozený, jsou krásně zamotaný. A já tady mám generátor čísel. Já jdu to trochu mám blíž. Každopádně čísla jsem dal od jedničky do desítky. Není to sestříhaný, takže jdeme na to. Generuji, jo, moment, jak se to generuje? Generovat. Vygenerovalo to číslo 4, takže tam je to jasný. No a teď si dáme znovu generovat. A druhý číslo je 6. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, čili to první. Takže máme číslo 1 v podstatě a číslo 4. Tyhle ty dva komentáře vyhrávají. A my se hned podíváme, kdo to je. Podle čísel, který nelžou, vyhrává číslo 1, tedy YouTube KM. Takže tomu předáme tento plakát a tenhle ten druhý, který je úplně stejný, tak ten samozřejmě patří Filipovi Neradovi. Vy dva se mi ozvěte přímo pod tohle video a už si řekneme, jak to bude dál. Každopádně vyhráli jste tenhle ten plakát a vy ostatní nezoufejte, protože se nemáte vůbec čeho obávat, těchto soutěží bude víc a dost možná na ně nalákáme pár dalších odběratelů, takže uvidíme, jak se to vyvine. Každopádně soutěže budou, a to nejen o plakáty, můžeme se zasoutěžit i o něco jiného. Ještě uvidíme o co. Třeba o vstupenky na premiéru. Jak jsem říkal v začátku videa, věnuju se taky herectví, což vy teda jako kdo mě sledujete díl, tak už to víte. No a 11. října budeme mít premiéru v divadle Polka Polívky v Uhříně vsi, takže pokud náhodou byste měli v ten večer, je to pátek, čas, tak samozřejmě můžeme si zasoutěžit pozdějc i o lístky na premiéru. No pozdějc, ono mi to kolikrát trvá pěkně s tím videem, že jo? No tak samozřejmě berte to jako propagaci. Máme premiéru, ale ta hra se bude hrát dál, takže vůbec není žádný problém. No a teď už k třetí části tohle videa. Jak jsem na začátku říkal, pořídil jsem si nový komiksový výběr, já jsem teda říkal komplet. Mě to zaujalo už v trafice a to jenom proto, když jsem byl teda pro Wasp. A to jenom proto, že to stálo 49 korun. Ono první číslo je vždycky hrozně levný, jo? Ale za tu cenu, no řekněte, jako takhle tlustá knížka, barevná, pevná vazba a fakt jako komiks, to už se dneska za takovouhle cenu nevidí. No takže už jenom proto jsem to musel pořídit. A když už jsem to pak rozbalil, tak mě strašně nadchlo to,
že je tady vlastně takhle i jako soupis dalších čísel, jak vidíte, je tam i Black Cat, kterou jsme taky měli v těchto těch recenzích, protože ji taky mám jako figurku. No tak neuvidíte mě, no. To je život, no. Není o co stát. No, každopádně máme tady ten plakát. Byť teda komiksům nefandím, tak tenhle ten můžu říct, že se mi fakt líbí, jako jo, že to není vyloženě žádná jako žádná kejda za 49 korun. No neber to. No a co jsem neobjevil dále? Ty krásu. Tenhle ten letáček, ve kterém stojí, že když si to předplatíte, tak s první zásilkou, což bude vlastně druhý číslo, obdržíte třetí číslo zdarma. K tomu tašku takovouhle přes rameno Spider-Man. No, je trošičku dětská, no, ale tak dá se, ne? A hrnek Spider-Man, a to všechno za 99 korun. No tak já jsem si to předplatil a věřím tomu, že to budu odebírat klidně až do té druhé zásilky, protože tam přijde snad číslo 4-5. No a s tím taky trošičku dětský sluchátka Spider-Man a USBčko Spider-Man. 2 GB. No to se hodí, ne? Já si myslím, že opravdu tohle to za to stojí. Já myslím, že tím jsme shrnuli snad všechno, co v tomhle videu mělo proběhnout. Příště už se těšte na nějaký ty top zajímavosti. A taky bychom si mohli udělat video o tom, když už jsme u toho Marvelu takhle, co vlastně Marvel do budoucích let chystá. Jo? Tak se mějte pěkně, dejte si odběr, like a já děkuju, že jste se na tohle video podívali až do konce.